Filip Smutný po tréninku juniorů na EFT. Filipe, jak se vám zatím dařilo tady v Plzni v těch dvou trénincích, co jste tady měli? No, myslím si, že s klukama asi zvykáme na povrch, že povrch není úplně ideální pro nás, ale myslím si, že to vypilujeme a že to tempo ještě zvedneme, protože si myslím, že ještě není to úplně to maximum, který by to mělo být a myslím, že to ještě vypilujeme určitě. Je to teprve vaše vlastně druhá reprezentační akce a rovnou vás čekají zápasy, tak jak ty osobně se těšíš? No, já se těším určitě hodně, bude to určitě další zkušenost a doufám, že přijde hodně lidí a určitě se s klukama užijeme. Kdybys měl pozvat lidi přímo na vás, tak na co by se měli těšit? No, myslím si, že určitě na atraktivní juniorský florbal a myslím si, že naše věková generace bude určitě patřit mezi tu top špičku a určitě uvidí kvalitní florbal. Vidíte se teprve po druhé tady společně na reprezentační akci, poprvé to bylo v září, ale jak si ten tým sedl zatím? No, myslím si, že už i na té první akci si ten tým nějak sedl, s klukama se tak nějak známe z různých akcí předešlých, jak z různých kempů nebo předešlých tréninků a myslím si, že to bude v pohodě. Kdybych měl říct, v čem je nejsilnější stránka tohohle z toho týmu, který tady trénuje? No, silnou stránku ještě úplně asi teď nevím, po těch dvou akcích je to ještě možná i brzo, ale myslím si, že jedna z našich hlavních stránek podle mě určitě bude obrana, kterou když dovypilujeme, tak na tom budeme moc stavět a potom breaky, máme hodně šikovných kluků, jsme dost nadaný tým, takže si myslím, že budeme určitě směřovat k tomu topu. Kdybych měl vybrat jednu věc, na kterou se tady těšíš nejvíc za ty 4 dny, které vás čekají, tak jaká to bude? No, hodně jsem se těšil na ubytování a na stravu, protože to vypadalo hodně slušně, ale nejvíce určitě těším na ty zápasy, protože to je odměna za tu práci, vlastně, kterou vlastně děláme už od mládí a tohle si určitě musíme užít.